Když si koupíš jednu, druhou máš gratis. Kdyby vám tak každý dal dvojnásobek, pořiďte si Twistcedu LG C3300 a získejte dvojnásobek kreditu. T-Mobile. Je čas narazit, tak jo. Změna plánu. Hledejte pod soutěžními bíčky 8 důvodů pro Staropramen a získejte mluvící otvírák. Nechte se unést báječnou chutí nadýchaného sneku Lupeto. Je lehký a krásně křupavý. Lupeto, to letí. A nyní vám přinášíme skvělou novinku. Lupeto Uherák. Většina z nás má občas potíže se zažíváním. A pro mě vlastně pocit plnosti je plného žaludku. Po 2 týdnech, co jsem aktivně jedla, mé zažívání funguje daleko lépe než předtím. Díky Bifidus Essensis pomáhá Activia regulovat zažívání do 15 dnů. 84% spotřebitelů potvrzuje příznivé účinky Activie při potížích se zažíváním. Vin Diesel, špičkový agent Navy SEAL, byl pověřen nejtěžším posláním své kariéry. Ochraňovat tuto rodinu, která si zvyká na nový styl. Ochránce v kinech od 9. června. We're passing by day and night, and we try to find the right way. Nejlepší rozhodnutí jsou ta, která vás baví. Škoda. Simply clever. Když nemáte po jídle po ruce zubní kartáček a pastu, vezměte si Orbit Professional. Výjimečnou žvíkačku, která obsahuje speciální rozpustné mikrogranule a jemně čistí vaše zuby tak, že to skutečně poznáte. Nyní novinka. Orbit Professional s příchutí svěží máty. Čistí vaše zuby tak, že to skutečně poznáte. Záleží vám na váze. Pak potřebujete váhu, která ukáže i ty nejjemnější rozdíly. Zase o malinko více. Občas je radost přibývat na váze, zvlášť když nejste sama. Persona od Tefalu. Nyní s dárkem navíc. Tefal myslí na všechno. Příroda sama vyrobila tu nejpřirozenější vodu pro vaše tělo. Rajec. Stvořeno pro člověka, patentováno přírodou. Asi bychom si to havarijní měli udělat taky u český, ne? Když už tam máme povinný ručení. No jasně, jinak bychom přišli o slevu za věrnost. A to jsou pěkný peníze. Za věrnost? Tak mě napadá, že za těch 12 let mám u tebe pěkný balík. Ale to já přece u tebe taky. S povinným ručením od České pojišťovny nezískáte jen nárok na bonus, ale také slevu na další pojistky. Chráníme vaše sny. Česká pojišťovna. Pojišťovna roku 2004. Povídejme si, jak navždy zatočit s celulitidou. Nový modelační gel proti celulitidě CeluSculpt od Avonu s revoluční technologií Burn & Block dokáže spalovat tuk o 231% účinněji a zároveň zabraňuje tvorbě nových tukových buněk. Tak zavolejte své Avon Lady a objednejte si nový modelační gel proti celulitidě CeluSculpt od Avonu. Objevte módní a výjimečně intenzivní barvy na vlasy. Nové barvy Brilliance od Schwarzkopf. Módní inovace z Brilliant Color System. Jemné barvící pigmenty pronikají hluboko do struktury vlasů. Pro intenzivní módní barvy, věčně trvající jako Brilliant. Profesionální péče o vaše vlasy. Od Schwarzkopf. Pepe uvádí... Pepe vám dá energii z cereálí, se kterou budete hvězda v každé roli celý den. Pepe, aby vám nechyběla energie. Právě teď letní výprodej v IKEA. Wow. Napoje aktivní.
mám všude sebou. Kdykoliv pomáhají mému zažívání. Osvěžující ovocné nápoje Activia. Vždy po ruce. Telka chutná skoro jako pátek lahodné slaninky. Tak dejte si. Telka. Přepněte na chuť. Slavnostní vyhlášení spojené s galakoncertem Hvězd Superstar. Uvidíte Anetu Langerovou, slovenskou superstar Katku Koščovou, chorvatskou superstar Patrika Jurdiče a samozřejmě celou finálovou dvanáctku v čele s Vlastou Horvátem a Petrem Bendem. Sledujte galakoncert s vyhlášením finálových výsledků a dozvíte se, kdo je vítěz soutěže Česko hledá superstar. V neděli na Nově. Frank a Suzana jsou vyděračovi v patách. 6 milionů v jednom kufříku. Jeho výhrušky nejsou plané. Už tam jedeme. Tak. Nejde jen o výkupné, ale i o osobní pomstu. Kobra 11, nasazení týmu 2. V pondělí ve 20 hodin na Nově. Může u vás dojít k havárii? Ano. Ke střelbě? Možná. Poškození majetku? Určitě. A k poranění? Snad ne. Ale stává se to. Jste jako dítě 007. Dobrou pojistku bude potřebovat James Bond v pondělí večer na Nově. James Bond.